Démon ty noci. No, tak já musím předeslat, že vlastně, když jsem přišel na školu, tak Honza Němec byl ve čtvrtém ročníku, takže my jsme se de facto jakoby znali. Protože na FAMU byl takový zvyk, že kdo byl v prvním a v druhém ročníku, tak samozřejmě asistoval těm lidem ze čtvrťáku a z páťáku. A já jsem pracoval jako asistent režie na nějakém filmu, který produkoval pan Milič a paní Ženíška tam dělala pomocňáka a najednou telefon a dostal jsem nabídku, jestli bych nechtěl dělat pomocňáka Honzovi. Pro mě to byla vlastně úžasná šance, protože v té době to bylo obvyklé, že člověk udělal 3-4 filmy jako asistent režie a pak šel dělat pomocnou režii a pak teda oni jaksi mezi tím, že ho scháněl nějakou látku a tak a pak se člověk obvykle dostal ke své vlastní režii. Takže nabídka bezvadná, já jsem ji přijal, jenomže ten Honza samozřejmě fenomenální filmář, který ale jako ten scénář pro něj nebyl úplně nebyla to Bible zrovna, on lehce improvizoval i při tom natáčení a on se soustředil na ty své dva hlavní kluky a na mě vlastně navalil, ale jako myslím to dobrým slova smyslu, tu práci s tím druhým plánem, včetně toho, že jsem měl za úkol ty dětky, který běhají po tom lese vybrat. A na to já vzpomínám, protože to bylo v době, kdy my jsme to točili na Českolipsku, na severu, a tam jsme prostě objeli domovy důchodců a v té době ještě mezi těma důchodcema byli třeba i Němci, kteří vlastně moc neuměli česky, kteří nebyli odsunutí, zůstali tady. Takže tam docházelo ke kuriózním situacím, že například tam byli dva Němci, kteří vlastně po celou dobu natáčení tak různě napůl v žartu a napůl vážně se dohadovali, kdo z nich byl u SS a kdo ne. A ty si tenkrát lídal ty parazitálny a mu říkal, no ale já jsem je nechal utýst. A takový bezvadný dva pánové to byli. A byl tam, pamatuju se, že tam byl ještě jeden člověk, který byl to starý pán dirigent, ale byl strašně špatný na nohy. De facto on byl nechodící. A mně se strašně líbil jako typ, tak já jsem ho nechal naložit od té 805, to byl takový nákladáček vlastně, udělaný jako na autobus. A když ho vykládali, tak mu museli dva pomáhat a ten Honza mi strašně prostě seřval, řekl, prosím tě, ty jsi se zbláznil, to nejde, já tady přece nemůžu se starat ještě o někoho, kdo neumí chodit a tak. Já jsem říkal, dobře, ještě jsem dostal vynadáno od toho šoféra, že ten mu musel pomáhat. Já jsem říkal, fajn, Tondo, tak až tam zítra pojedeš, tak tohle pána vynech, jo.